Vymyslet novou postavu do vašeho animovaného seriálu či filmu nemusí být jednoduché. Proč tedy vymýšlet něco úplně od základu, když se můžete inspirovat? Dnes se podíváme na top 5 animovaných postav vytvořených podle reálných lidí. Páté místo – Aladdin, Tom Cruise. Postava Aladdina měla splňovat určité věci. Aladdin měl být odvážný, dobře vypadající, částečně namyšlený, ale pořád hodný. Bylo ale potřeba nějak vymyslet, jak by tedy měl vypadat, a první, kdo tvůrcům padl do oka, byl Michael J. Fox. Jenomže první návrhy podle něj vypadaly až moc mladě a nevinně, a tak se přesunuli na jinou populární filmovou hvězdu. Toma Cruise, podle kterého byl Aladdin nakonec vytvořen. Čtvrté místo – Milhouse, Josh Saviano. Simpsonovi zná snad každý, avšak jednou z nejznámějších postav, která nepatří přímo do rodiny Simpsonových, je Milhouse. Jeho vzhled byl inspirovaný Joshem Saviano, přesněji jeho rolí Paula Pfeiffera v seriálu Baječná léta. Nejen vzhledem, ale i jeho chováním a stylem mluvení. Stejně tak samozřejmě v seriálu Báječná léta byl podobně Paul nejlepším kamarádem hlavní postavy. Třetí místo – Edna Módní, Edith Head. Edna Módní je návrhářka kostýmů pro superhrdiny se silnou nesnášenlivostí ke kápím, která dokáže vytvořit ten nejlepší oblek pro superhrdinu s jakoukoliv stavbou těla. Stejně tak i dáma, která ji inspirovala, nejenže vypadala velmi podobně, ale taktéž dokázala navrhnout oblečení pro v podstatě kohokoliv. Edith Head byla americká kostýmní návrhářka, která pracovala na přibližně 700 filmech a byla 35krát nominována na Oscara a 8krát vyhrála. Možná tu podobu vidíte. Druhé místo – Shrek, Maurice Tilley. Možná byste nečekali, že Shrek mohl být někým inspirován, přeci jenom se jedná o zlobra. Nicméně ho nejspíše opravdu inspiroval reálný člověk, Maurice Tilley, který trpěl chorobou zvanou akromegalie. I přesto se z něj ale stal úspěšný profesionální wrestler. Ačkoliv studio, které film Shrek vytvořilo, nikdy nepotvrdilo ani nevyvrátilo možnost, že Maurice byl inspirací pro Shreka, měl s ním podobné mnohem více než jenom vzhled, protože nehledě na to, jak vypadal, byl velmi milý a laskavý podle lidí, kteří s ním měli tu čest se potkat a pracovat. První místo – Pepek Námořník, Frank Fiegel. Postavy z Pepka Námořníka byly inspirovány různými lidmi, avšak nikdo se nepodobá své předloze tak moc jako samotný Pepek Námořník, který byl inspirovaný Frankem Fieglem z městečka Chester v Illinois. Frank měl podle všeho na svůj věk pořádnou sílu, velkou bradu a konstantně držel v ústech dýmku. Ta podoba se nedá zapřít a na náhrobku nyní již zesnulého Franka Fiegla se teď nachází Pepek Námořník, postava, které sloužil jako předloha. Já doufám, že vám toto video přišlo zajímavé. Pokud ano, budu rád, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat pro další top 5.